Chiki, jak jsem slíbil, takže to byla kapela ABBA, Chiquita Revival. Máme pro vás samozřejmě ty obrázky potom nakonec. Já teď pozvu děvčata na pódium bytosti a my na závěr společně zaspíváme, zahrajeme skladbičku pro vás, pro všechny, takže přivítejme holky! Děkujem. To není zač. Takže dámy, uveďte si to, co to teda vlastně budeme tady vytvářet. To budeme teprve zkoušet, nebo už to máme domluvené dopředu, já vůbec nevím. ABBA i Beatles, ABBA i Beatles! Ano. Poslední trošku zpomalíme a přijde skladba, kterou jsem nám napsal do svého syna. Jmenuje se Hey Jude. Ježiš, to jsme rádi, že jste, pane zvukaři, pustil dopředu ty mikrofony. Nebylo to snad až teďka úplně na závěr. Takže Hey Jude pro vás, pro všechny, pojďte si s náma zaspívat, to určitě znáte. Hey.
shledanou. A samozřejmě díky pro vás máme ty obrázky nachystané. Takže ještě jednou, kapela Beatles, Abba, takhle dohromady jste nikdy neviděli a už asi ani neuvidíte. Počkáme na našeho kolegu zezadu. Pojď, Viktore, pojď do předu, pojď se uklonit. Děkujeme, děkujeme ještě jednou moc, byli jste skvělí, děkujeme moc, děkujeme Kštiny, děkujeme za pozvání. Díky. A já už jdu pro ty obrázky. Děkujem. Díky, byli jste skvělí, děkujem. Děkujem. Děkujem.